Baja za horyzontem. Kryj se. Někde vpravo. 0-9-0. Něco jsi měl? Ne. Poběhnu doleva, jo? Trošku dla další strom. Jo. Vidím stopovky, někde 110 zhruba. Vidím ho. Pojď se s tím kulometem. No. Prosím tě, z mojho směru nějakých 1-2-0 je tam nějaké opevnění. Já vidím. Jsem tu. Na koho? Chytí pravou, jo, Petr? Jo, pravou. 200 metrů, vidíš ho? Jeden střelec. Počkej, leva. Tato? Peter? No? 140, jo, popoběhneme na další strom dopředu, jo, pojď. Jo, Jirko, jdeme. 140. Levo je dole, můžem. Dobrý, chytí si strom. Mám. Přijem pravu. Kontakt je na 60. Na 80. Na 60 taky. Kontakt je 0-8-0. Přebím. Blízko, 100 metrů, 120. Dobrý, Petr, Jirko, držte tu pravou, jo? Jo, pravou držím. No a ten jeho východ. Přebím, přímo na 120 jo. Je kontakt, ode mě. Na 120? Klikni si, uvidíš ho. On je mrtvej, aha. Dobrý. A ještě tam jsou další pravěci víc. Vidím. Kontrakty jsme 1-3-0 proti... Nebím! Poslužu, 130. Nebím! Jirka, cajk? Jo, jo, přebijem. Petr? Cajk. Půl 130. Víme o něm, víme o něm. Pod náma, hoš... Pod náma 1-2-0, blízko 100 metrů. 1-2-0, 100 metrů. No víš, ten žuk jsem nějak ztratil. Čo? 200 metrů na 120. Tam je jaká barikáda. 1-3-0 někam, jo? Barikáda je vlevo od toho. To je možná jenom strom. Další kontakt ještě na 80, jo? U té barikády. Jo. Dobrý. Dole. Hledáme 7 zásobníků. Rozumím, 7. Čáky přijal. Pěk si, jo?
Jirko, potřebuješ? Jo, ještě ne, dobrý. Hej, nemáš cigáro? Nemám, bohužel. Ale tak máš je na helmě, ty pičovo, tak si je snech pro sebe, vole. Hajzl, vole. Kurák. Ty jsou jenom na ozdobu. Jo, to je jenom krabička, jo? Jo, to jsou fejky. Oberte s tama granáty u těch mrtvů, očekujte, co by se dalo využít z medické a tak dál, 3M. Jiří, no? No. Tak to volá, 2, 1, 0. Vyběhni tam, mm-hmm. Rovnou se kouní se rovnou ke mně do baťohu a vyber si vánoční dárek. Ok, jdu na to. Já jsem si jeden molotovův. Aby něco se ti tam nechal. Pojďme trošku doleva. Jedna, tři, nula, pohyb. Nevidím. Já taky ne. Aka, slyším Joši. Jedna, čtyři, nula někde, za rohem. Jo, někde víc zprava. Prava. Jedna, čtyři, nula někde. Jompe. Já nevidím. To je asi jaký. Jo, jeden prcaj. Je tam víc. Ale nic nevidím. Taky ne. Jsi škrtej. 100 metrů na 140. Petr, hlavu dole, jo? Já mám na stovce, ale mrtvolu. Hele, bílej smoke. Jo, to je ta stovka. No, slyším, ale nevidím. 1-4-0. To je někde na stovce. My se hlavně mícháme strašně ty vole s tou jedničkou vlevo. Vidíš něco? Jo, jednou jsem zabil. A nechceš se krejt? Blízko na stovce 100 metrů. Potvrzuju, dostal to. A jich tam víc, jsou tam. Jsem sem, pojď. Pojď sem dopředu s tím kulometem. Adame, byl to tady dvojka příjem. Jsou vlevo od nás. Jo, pojďte úplně sem za náma nahoru, ať můžeme pokračovat příjem. Jo, vím od vás, my jsme na úrovni toho smrti. Jo, pojďte si tam nějakou tišku. Mám ho. Kuro, šéfe, tady mezi stromama to je. Kus to. Dobrý. Napřímo to dej nějak. Pozor. Jo, pál to. Jo.
To byl za mě buckshot nějaký, tyvo, to nemáš výbušné, to máš buckshot, tyvo. Jo, tady jsem. Tady jsem. Tak už to šetří, když už přestaň. Jo, doprava. Doprava, doprava, jedna šetřila Jiří taky, jo? Jo, jo, jdem doprava. Ale bacha nám ty granáty na ty podvěsí. No. Spolu zase všichni? Cajk. Jsme všichni, no. Vydržíme se tady. Jdu ještě doprava dopředu. Ale jenom 50 metrů víc ne. Jo. Tak, pojď s nima. To my počkáme, až nás přejdou a pojeme s nima, jo? A bacha ten kontakt na jihu. Jo. Nehoď bacha na jihu. No, ty vole. Fuk to slyším, fuk to slyším. Dane. Tady, kontakt, jich. Jirko? Jo. Pojď to dorovna, pojď to dorovna. Přebím. Tady dvojka, příjem. To už pro západ. Pojď to tady Delta, Charlie, mám kontakt, 2-4-0. 1-2-0, pořád vyrážíme, hoši, jo? Tady se ale mám kontakt vpravo! Já vím, nedá se nic dělat, tak tady budou tři kontakty. Bacha. Odkud to bylo? Musíme to opustit, Dani, protože tady budou furt kontakty. OK, 120, jdeme. Přesun, 120. Jdem. 120. A bacha, běhnou nám dozad. To uděláme jinak, Jirka, Jacob, držíte ten předek, my si kryjeme ty záda, jo? Bacha, blízko, prava. Pravou. Jompe, oči, granáty se nabíjte. Používejte granáty, že to jdeme. Frag out. Jo. K zemi, granát. Je to nějakou svoboda ty? Kousek, Jompe. Jo. A pořád za chůze, jo, 1-2-0 bloky, musíme... Jirko? Dostal jsem to, kurva. Jo, je blízko, 20 metrů tady vpravo. Mám jednoho, záda někde. Jak si na to, Peter? Já dobrý, ale mám tu jednoho mrtvého, abo zraněného minimálně. Našeho? Bez vědomí je tu jeden. Adame, stav. Díky. Pojď. Jiří? Teď všichni 1-2-0. Jacob, dobrý. Běhu, pojďme, 1-2-0 do běhu. To není náš. Petr, to není náš. Jdem. 1-2-0. Pojď. 1-2-0. Pojďme. Nevidím nic, jo? Před náma kontakty. Vylézají z děr sráči. Ne, to jsou naši, pojď. Jirko. Dobrý, jsme spolu. Jo, dobrý. Jsem OK. Pojďme, hoši, jo, hovno vidím, jo, dostal se do šišky, takže. Naši před náma. Jo, naši před náma, když tak mě řekni, kdyby někdo tam byl, jo. Jo, pozor, kusin, máme tady nějaký blízký kontakt z východu. Hoši, na Obamu, jo, tady budou furt kontakty, Adame. Na jakýho Obamu? Na Obavě jsme byli. Tak to je, tady hoši potom kruhovka v tom případě, jestli jsme na Obamě. Počkej, já si pojďám do mapy. Minulý, ty vole. Ukážu, ne, já myslím ten kopec jakože, kde máme to. Pojď. Zdendo. My máme jít na ten postup nakonec, na kopec. Slyšíš to? To je řebu. Já vím, kde jsme. Jo, tam jsme. No, a musí, jo, a musíme to natáhnout sem prý, na resupli. Rozumím. Tak já jdu doprava. No. Jdeme. Už jsou tam slyšet vrtulníky. No, ty jedou na Obamu za nás. Tak tady zastavme hoši. Ty vole, kontakt. Galevo, kontakt. Blízko. Hoši, a granáty používejte, jo? Nebojte se to. Frag out. Mamo. Frag out. Ale i tak frag out, jo. Je tu medic někde? No. Ne. Celá dvojka, hoši, 360, já s JMP musíme uprostřed, příjem. Friendly za váma. Doký, je tu medic. Východ. Potřebuji medika. Vlevo! To je hodně blízko. Jirko? Kde je medik? Tady jsem. Pojď sem. Jo, dávaj se. Tady byl 10 metrů před náma, zabil jsem. Ale proč já ho nikdy nevidím, ty vole? Já jsem v pohodě, to zval do kivan. Hele, byl přímo na 50, jo, 10 metrů, tak bacha v těch křovích. Jo. Tak já tam vním granát. Tady?
K zemi. Tady určitě zůstane chcu. O, děkuje. Vejde out. Resupli, ne? Tak jo, ale počkej ještě. Granát. No, však jo. Granát. Granát. Dole. Ale situace se má tak, že jednička, slyšel jsi to? Museli se stáhnout, medivac mají moc, takže se stáhnout. Na babu. Ano, slyšel jsem. Pro nás otázka, jestli se potřebujete taky stáhnout, doplnit zásoby všechno, nebo jestli jsme schopni... Jako? Jo. Kolik máš? Počkej zrovna pásku. Děkujeme, kolik máš? Já furt těch 7 minus 2 granáty. Takový, okay. 240 ran. Jo, rozumím. Já to nevidím, prosím. Peter, 2 minuty stopni. Kolik máš? 2 minuty, Roger. 7. No tam nevidím vůbec. Já právě taky ne, ty bys to tam mohl zasypat. O, tamhle, na 90. Přes cestu. To šlo aj zleva, ale tam jak si vidím. 90, přes cestu. Kde vladám? Jirko, důvod strom vpravo. Před dole, ale jdou na nás i zprava, bacha. Jo. Ten byl přímej. Dobrý. Hoši, Dane? Ano, tady. Skryjte to, jo? Já poštu přes cestu Adama. Jompe, zásah potopeno. Good. Adame? Kontakt leva. Dostal jsem ho Adame, jo? Na 90. Pojď, půjdem na ten východ. Padám tady, zůstane kryt příjem. To je kouřák, Jompe. Jsme tady připravení. Dane, kryjte nás, my jdem přes cestu na 12 hodin. Na tý týdý východ. Jdem, pojďte, hoši. Máš tam něco, Peter? Tam má smoke, já tam nic nevidím, tak jenom postřelu, všech si munici. Vlada ne. Tady, tady. Hele, oni jdou přes cestu a my se strašně vzdalujeme, pojďte doleva. A však oni mají za ten spodní supply, ne? To je jedno, ale oni jdou na 90 teďkon. Oni jdou na 90. Hoď ty vole. Hoši, jsi rovna ten levej, tak běžte na ten levej, jo? Přesuňte se blíž. Já rozumím, já tady mám tou doličku, to tam pěkně pokryte z té mojí skrady. Jdu ten strom se tebe. Jo, kontakt někde 125. Trasírku vidím, kontakt přes nevidím. Přes cestu někde je. Jsme tady? Ano, za tím druhým velkým stromem. Rozumím. Po stromu zase posunul. Ty vole. Peter? Jo. Ano. 1-4-0, trošku dál dopředu jdem, jo? Kluci, vy poběhneme 1-4-0. Pacha, bílej smoke. Jo. Já tam slyšel nějaký hlas. Vlada ne? Ten smoke je náš? Ne? Tak já tam hodím granát. Ne, já si chcete pomoct. Někde tam je enemy v něm. Je molotov. Vlada ne, asi v piči. Vlada ne, down. Vidím, jak házejí nohama. Pacha dole, přejmu před nám. Dobývám ho. Vladan je down. Jako úplně? Nevíme, teda tamhle padnu. Kryt si palba, jo? Granát. Já na něj kouknu rychle. Ty vole, dostal to do hlavy, červená. To ne v piči. Jak to vypadá, Jirko? Mrtvej. Dobrý, hej, stahovačka okamžitě, kdo je tam vpravo u toho stromu? Mizíme, jo? Ke Zdendovi, k tomu zbytku, k té cestě. Směr 70 a pak zahnem. Dem, Jirko, dem. Jo. Mizíme, Peťo. Kde? Směr? Ústupu? Směr 70, ústup. Směrem 0-7-0 ústup. 0-7-0 ústup, jo? Díky, se stěhuje, ok. Jo. Díky, vím si malou a mizíme. On dostal přímý molotov, viděl jsi to? No, jsem ho já zachytil ten molotov ještě.
To je blízko, ty jo. Jo. Kluci, máme úkol. No. Budeme to tlačit na 120, ale vezmeme to zleva. Stahujeme se. Tak počkej, okay. Tak se stavujeme, no, nevím, ty vole. Počkej, severovýchodně se střílí. Počkej. Pojďte sem, dajdle. Tady k tomu stromu. A už jsou tady zvendel s tím. Jo. Takže se rozkaz ruší, předpokládám. Jo. Hoši, nemá někdo tak... nemá někdo ty? Do podvěsu? Pravděpodobně ne, jenom druhý tým. Jakmile uslyšíš mozka, tak někde náši jeho bady pomohl mít. Jo. Ale co děláme, Zendo? Jirko, vente, furt vente tady ten spodek, který jste zatím, jo? Ten rozumím. Jižní půlkruh, Jake, jo? Jinak jo. Naši jsou vpravo zhruba na nějaké tvojí jedné, druhé hodině. Tak pojďte sem, dose. Nějaká mrtvolka tady poblíž není? Ty vole, jenom cizí asi. Sorry, jak nadmutý kachny, ale... Pohodně. Když už se v tom zorientuju, ty vole, tak je změna. Brio jednička, bravo alfa, tady zásek. Bravo zásek. Kruhovka. Hele, můžem tady trošku vykouknout za horizont. To znamená, že umřu. Jedu. Jo, vidím kontakt. To 40. Dva kontakty. Náš nebo nepřítel? Nepřítel. Náš to byl. Já vidím. Vidím dva kontakty, jo. Mám si zaměřit tu střelbu. Já už mám málo nábojů. Tam je vpravo jeden mrtvej. Ještě tam vlevo někde. Hele, volá mě. Jdu zpátky. Jo, je tam. Tady. Aha, on nech tam víc, ty vole. Hele, jak je nás přímo 130, ten tlustej strom. Tak za ním. Ale to drží. Tohle tam dostal. Ty vole, co to je mě? Už tam jeden. Vy budete černá, my budeme bílá, jo? Smokuju zase hajzli. Tohle byl perfektní smoke, no to je v prdeli. Hej ho. Kluci. Držme pozici na severu od nás, a to jakože úplně přímo asi 0-1-0, 200 metrů je kopec, ten v brzké době zajistíme na přistání heli, aktuálně držíme pozici. Ty munici máš, tobě dochází, viď? Hele, tam je kontakt na 120. Jo, no, vidím ho. Hajzel, jak se schoval, Pítro. Nevím. Tam leží, no. Pacha, z toho smoku byli, jo. Ke mně, na mě. Pacha. My máme 1, 160, kontakt blízko. Co je blízko? 75 metrů. Napravo toho bílého smoku. Odcházíme, kluci, odcházíme. Jdem, pojďte nahoru. Já mám škrtidla, asi už. Aha, jsi raněn. Jirko, pojď. Já jsem se zabudol ošetřit. Jdeme, čau, jdou. Jo, vidím. Čistá. Pojď ho zpomal. Pojď ho zpravu zpomal. Pojďme, pojďme. Pojďme, vyvazujem se, nenastavím tady zmrtky, pojďme. Dejte se. Jsem. Víš tady má. On popravit svých je hodně, běž, budem, běž, běž. Budem to, budem prostě se překračovat, jo. Teďka střílí. Jirka zásek, střílí. Měřujeme to na ten kopec, jo?
Dobrý, a pokračujeme minimálně 500 metrů podél cesty. Nevidím kontakty, jo, žádný teďka. Před náma. Nikde. Jdem dál, jdem dál. Pojďme, pojďme. Dostal jsem. Jirko? Jo. Zozadu. Jo. Jirko? Mhm. Peťo? Peťo tam je tady. Ty vole. Pěš, nedostavuj vůbec. Kde nevidím Zdendu, víš? Jděte doleva. Kontakty naravo od nás. Tady kluci na mě. Jsem komplet bez nábojů. Rozumím. Peťa? Vpravo. Peťo! Až překročíme ten kou, jdeme doprava, jo? Pojďte jen, ale. Větší kou, tradici. Ne, pojďte jen, pesel na to. Vybazujeme se. Směr, sever. Kde ten Peťa? Peťo! Čekal jsem na vás. Pojď, já jsem nevěděl, kde seš, já občas zavolám jméno, protože se nerozhlídnu. Celá dvojka 040 až na ten kopec k šutru, opakuji, 040. 040. Ty vole, kyslík mi nestačí. No já jsem... Peťo, jak máš munici zhruba? Tři zásobníky mám asi. Tak si viděl, už jsem nepozdělal. To letělo přes ten kopec, podle mě. Jo, to jde z jihu. Pojďme, hoši. Nebojujem. Jdu. Jo. Jak to vypadá nahoře, zkontrolujte hlavně oši. Jdu na to. Ty máš aspoň dalekohled, Jirko? Ne. Stůj. Stůj. Máš ho tam. Tu. Kde? Nevím. Nemám ho tam, já už. Počkej, Peťo. Dvě pušky vedle sebe. Prdele, kde zůstal? Musím vydechat. Jo, tady je, dobré. Dobré, OP. Bude to dobrý na vrtulník, snad ty najít Ačko. Peťo, Jirko? Jo. Zpomal, Peťo. Zdržím záru, já mám jenom pistoli. No, tady na blízko se to hodí, jo. Kolik máš zásobníků do pistole? Dva. Hele, hele, slyším. Co to je? Směr 020. Jo, na protějším kopci. Leží, stojí v kopci. Stojí v kopci. No, to je on. Jakey, tady zásek, jo? Hoši, dál nechoďte. Furt tam stojí, na pomezí těch stromů. Tady jsou nablízko kontakty. Jo, ale nechoď tam, ať to nedostaneš. No tak... Asi je nenechám přijít ke mně, ne? Jompi, kryjte tady ten 050 až 0, jo? A tady ten směr. Tady nore. Jo. Jo, Jirko. Jo, kryjte tady hoši tu 360 děláme. Jo, rozumím. Kde je u 120? Ečku, ečku, tady dva příjem. Jsem tady, dole. Jak jsi na tom s tou zbraní? Nemám, mám tam tak 6 nábojů. 6 nábojů, primárně poběžíš hlavně ty jo, pokud se bude nějaký dozbrojování. Mhm. Bacha, jsi ty? Jsem, no jasně, já se ošetřím. A hlava, plachový obvaz. Dobrý, jsem v pohodě. Jdu za...
Tyhle tak co jde tady. Jacob raněnej, stabilizovaný. Jo, další, zranění se teďka opravdu neléčí, když to nebude nutné. Hledat krytí strom od stromu, jo? Já ti to zaškrtím. Já to háčku mám někde pojebaný, mám tady ten... Kontakt přijom před náma, 270. Vidíme, 270. Jo, jednička, tlačte to pořád 2 sekundy a nehledě na okolo. Je dole. Je dole, dobře ty, kolik tam máš ještě chrán ještě? Jo, tak 3, nevím. Okej. Upředu a zpátky nic rok. Peťo? Víš, já mám trikýr, ale jsem měl otáčet hlavu. Upředu zpátky jen krok. Tak oni nedělají. Jenom díky armě. Mám nejsilnější svaly v krku, jinak jsem bochavný. Tak počkej, kamže to jdem? Do 8-0, jo? Hejčku, heli se před nosem zvýhla a letěla do píče za skřídem. Já no. To je někoho drop přišel. Jo, 360 borci. Kolem profi. 1-8-0. Munice. Hoši, maximálně 2 lidi doplňují munici, zbytek kryje, jo? Takže první ti, co jsou úplně prázdní. Kva, mozek je tu. No, no, jsem se na základnu. Peťo, jdi. Konec. Je 10 hodin, jestli konec. Konec, konec. Do krev? Tak v tom případě si nemusíte brát ani munici. Takže už nedoplňujte borci nic, jo? To není krev. Profo, ale to, krev. To je profovo pokračování, aby jsme jim měli. Je to kampaň. Jsme si to nevzali. Je to kampaň. Litru krve tam je. Jo, dobrý. Peťo, jsi tam? Krej tam ten směr, je důležitý, hele. To je nějaká fotka? No, tady nad tím smetištěm. Všichni tam jste jako... V otevřeném prostranství já jediné za strmy a chytnuju já.